František Doubek dle očekávání jasně vede po prvním dni 10 boje dorostenců, tak jak složité to zatím je. Ten první den byl pro mě hodně složitý. 10 hodin na sluníčku. Není to moc dobrý, no, tohle. Ale hodnotím to kladně. Jak bys to vzal, to hodnocení, disciplínu po disciplíně? Tak stovka jsem si vrnal v osobách, to bylo super. Dálka byla dle mýho názoru taková, čekal jsem, že to bude lepší, asi jsem to trochu podcenil, to rozcvičení a tak, no. Závodí se třeba už trochu více s čistou hlavou, když už máš splněný limit pro EOF? Tak určitě do toho Chorvatska jsem měl hlavně proto, abych ten limit splnil a tady už se nemusel nějak trápit, kdybych záhodou nezaložil na něčem, jak už to je mým zvykem, na týdce jsem nezaložil před dvěma týdnama a potom jsem hodil diskem do sítě třikrát, tak takhle, no. Co očekáváš od zítřejšího dne? Tak půjdu to s čistou hlavou, snad teda založím, no a uvidíme. Děkuju moc a hodně štěstí. Taky děkuju.